Your heart's gonna be yours. You and I will need much of something.
Oder? Das ist so gewohnt, oder? Doch lass das! Was ist das, die Rieger? Das sieht wohl halt aus. Stuhl, die Rieger! Brzo tě dohoním. Petru, tvoje auto je teď a můj. Budeme muset restartnout. No, nevadí. Aspoň se zdrhali před půjstvenkem. Nemůžu natáčit. No, jsme zase na mapě, jako vždycky. Ne, tak se necí. Jdu ven. Jdeme trýlet po lidech. Jdu. Jsou tu nějaký? Ne, tam tu káru zastavíme, tam tu káru. Tam tu. Vy nikam nepojedete. Vy tu máte nám. Tak co vem tu? Pro auto jsem řekl. Dělej, už to jede. Ježiš, to byla koza.
Stáli sme na, záchytce. Just move.